tady se vyplatí nejen zemet kolem toho kůžele, ale protáhnout si. Protože je to asi rychlejší přes ten prostřední a vyjde to i na ten poslední. Jo. Prostě ze široka. Ten vrtáč. Penalizace za to. Možná, že má spočítané, že se musel vyplatit. Já nevím, jak se mají stanovat. No, ale jako to bylo jako u nás, jo? Co je jiná? U nás je moc pozdě, že se za poražení kudelky jenom zeřina, protože to se rádila ve velkém stěpali. Thank you.